Dobrý den. Plánujete si postavit váš rodinný dům ve Zlíně v blízkosti centra města a přitom na zajímavém lukrativním místě? Jsme na ulici Pasecký žleb a pojďme si takový pozemek představit. Výměra nabízeného pozemku je 947 metrů čtverečních. Orientace je na jih. Jestli je vaším snem si postavit dům na perfektní adrese, budu se na vás těšit.